Hornicko-geologická fakulta Vysoké školy Báňské Technické univerzity Ostrava společně s partnery spouští unikátní vědecko-výzkumný projekt s názvem Institut čistých technologií těžby a užití energetických surovin ICT. Má najít rovnováhu mezi získáváním nerostných surovin a životním prostředím. Obecně těžba nerostných surovin vždycky znamená zásah do životního prostředí, ať je to na povrchu nebo pod povrchem zemské kůry. V téhle oblasti budeme pracovat na tom, aby se těžilo co nejekologičtěji, tedy s co nejmenšími dopady na životní prostředí. Konkrétně v našem případě se bude jednat o omezení vlivů podolování na povrch. Projekt Institutu čistých technologií bude probíhat v podstatě od letošního roku do roku 2019. Na projektu bude participovat zhruba 50 výzkumných pracovníků a budou reprezentováni od těch nejzkušenějších až po naše doktorandy. V podstatě to rozvrstvení je do 4 skupin. ICT se bude zabývat různými formami uhlí, problematikou těžby a zpracování ropy, zemního plynu a těžby a zpracování uranu. Velice zajímavé je to, že se jedná o ojedinělý projekt a o projekt, který by měl propojit opravdu špičkovou úroveň vědy a výzkumu s následným využitím v praxi. Výzkum začíná in situ, přímo v terénu, to znamená na šachtách, na vrtech, na lomech a na to navazuje pak vlastní kamerální výzkum v laboratoři. Výsledky výzkumu umožní vytěžit tyhle energetické suroviny i tam nebo i za těch podmínek, kde by to dneska nebylo možné. Celkový projekt je bez mála 300 milionů korun, z čehož z Evropské unie je zhruba 240 milionů a 60 milionů je vlastně takzvaných neuznatelných nákladů. To jsou prostředky, které musíme doložit my jako řešitelé, což znamená Vysoká škola Báňská, konkrétně Hornicko-geologická fakulta a naším spoluřešitelem je Ústav geoniky České akademie věd. Z těch 240-250 milionů, 215 milionů je právě do nákupu přístrojů. Jedná se o poměrně objemný balík položek, zhruba přes 50 přístrojů. Některé jsou v cenách desítek milionů korun a jedná se opravdu o špičkové a ojedinělé přístroje v rámci republiky. Jedním z nejdražších přístrojů je velký rentgenový tomograf, což je zařízení, které umožňuje sledovat chování materiálu, ať už hornin nebo třeba stavebních materiálů na velkých vzorcích a umožní sledovat takové procesy, jako je začátek porušování, šíření trhlin, ale i proudění kapalin a plynu. Výsledky by měly sloužit především potenciálním odběratelům jednak v regionu, to znamená v tom rozsahu Moravskoslezského kraje a samozřejmě ostatním odběratelům, kteří se pohybují v té oblasti těžby a zpracování nerostných surovin. Zužitkování výsledků komerčními firmami je jeden, si myslím, z hlavních předpokladů vůbec celého toho projektu, protože ty výstupy by měly být nikoli akademické, které by měly skončit jenom na papíře, ale měly by řešit praktické otázky a problémy spojené právě s energetickými zdroji. Prospěch z toho budou mít lidé, kteří žijí v oblastech zasažených těžbou, v oblastech, kde se uvažuje o ukládání radioaktivního odpadu, v oblastech, které jsou vhodné pro využití geotermální energie. Projekt Institut čistých technologií těžby a užití energetických surovin je řešený v rámci strukturálních fondů Evropské unie a operačního programu Výzkum a vývoj pro inovace v prioritní ose 2 regionální vědecko-výzkumná centra.